Ano, jde o televizor, ale ne jen tak ledajaký televizor. Je takový, jaký ho chcete mít. A mnohem víc. Díky bezdrátovému připojení přes USB se můžete připojit a užít si nový svět zábavy s řadou 4000. Půjčujte si filmy, dodejte nový rozměr videorozhovorům a přistupujte k celé řadě online aplikací. S funkcí Simply Share máte možnost sdílet jakékoliv digitální vysílání a vychutnat si ho na velké obrazovce. Díky bilionu barev, úžasným detailům nabízí řada 4000 nejživější obraz, jaký si dovedete představit. Nyní tedy můžete sledovat cokoliv, ať už jde o online videa nebo filmy, tím úplně nejlepším způsobem. A nezáleží na tom, jak rychle přicházejí nové technologie v oblasti pohyblivých obrázků. Zajistíme, že si ten pohled pořádně užijete. Nová řada Philips 4000 představuje výsledek inovací, které mají jediný účel – ohromit vás.